5 minut vašeho času a 5 jednoduchých slov, kterými okořeníte svou slovní zásobu. Jdete do toho? Perfekt. Jsem Míša, lektorka němčiny online, která ukazuje, že němčina opravdu není tak složitá, jak jste si mysleli. Seid ihr bereit? Auf die Plätze, fertig, los! V tomhle videu se zaměříme na slovíčka, která často v česko-německých slovníčcích nenajdeme. Například slovíčko Futterneid. Víte, co to znamená? Nebojte, navedu vás. Znáte ten pocit, když sedíte v práci u stolu a vaše kamarádka si přinese super voňavou pizzu, zatímco vy máte sebou jen okoralý chleba s máslem? To je přesně Futterneid. Je to závist vůči jídlu někoho jiného. Ať už jste na večeři nebo na pikniku, vždy se najde někdo, kdo má na talíři něco lepšího, či tam toho má víc. A vy tedy vnitřně cítíte Futterneid. Futtern mimochodem znamená futrovat se, cpát se něčím. A Neid je závist. Takže slůvkem Futterneid vlastně někomu závidíte, že se futruje líp než vy. Kdo by to neznal, že? Das zweite Wort, které se v tomhle videu naučíme, je Zweisamkeit. Krásné slovo, které vyjadřuje pocit být spolu jen ve dvou, těšit se z přítomnosti toho druhého a užívat si. Představte si romantický večer bez dětí, jen vy a váš partner, světla, svíček a pohoda. To je die Zweisamkeit. A teď raději ještě ve větě. In dieser Zeit fehlt uns ein bisschen Zweisamkeit. Tedy chybí nám kvalitní čas ve dvou. Und weiter geht's. Na řadu přichází Nervenkitzel. Máte rádi dobrodružství a adrenalin? To je přesně, co Nervenkitzel znamená. Je to jako pocit vzrušení, když jedete na horské dráze, sledujete hororový film nebo zkoušíte bungee jumping. Kdykoliv vám srdce buší a cítíte adrenalin, prožíváte Nervenkitzel, tedy doslova něco, co vám lechtá nervy. Doslova totiž Nervenkitzel znamená lechtač nervů. Kitzeln znamená lechtat, Nerven nervy. A opět ve větě. Auf der Achterbahn genieße ich den Nervenkitzel. Česky, na horské dráze si užívám tenhle adrenalin. Dalším slovíčkem, které jste už možná v německých vodách slyšeli, ale nevíte, co znamená, je slovo Quereinsteiger. Kdo myslíte, že to je? Je to někdo, kdo změnil svou kariéru a začal v úplně jiném oboru. Představte si zedníka, který se rozhodne stát programátorem. To je typický Quereinsteiger. Nebo naopak někdo, kdo 20 let pracoval v Rakousku v gastronomii, ale najednou začne učit a je z něho lektor. Tenhle lektor je tedy Quereinsteiger. A co vy? Jste celý život věrní jednomu oboru? Nebo jste taky byli, či jste Quereinsteiger? Klidně mi dejte vidět do komentářů, abych věděla, koho tu mám. A posledním slůvkem bude Ohrwurm. Ohrwurm může znamenat buď škvor, nebo v přeneseném slova smyslu taky písnička, kterou jste slyšeli dneska ráno a od té doby ji nemůžete dostat z hlavy. Das Lied kam im Radio und jetzt habe ich einen Ohrwurm. Znáte to, když slyšíte nějakou melodii a celý den si ji pobrukujete? To je váš Ohrwurm. Doslova a do písmene ušní červ. No a pokud chcete mít Ohrwurm v podobě chytlavých německých písniček, dávám pod video odkaz na článek s mým soukromým němčinářským playlistem. Mrkněte a dejte mi vědět, koho z německých interpretů nejraději posloucháte vy. Těším se na vaše komentáře. Tschüss, wir sehen uns im nächsten Video.